Ahoj, desátým uvazem je dvojitý hemlok s uzlem na rameni. Tak nachystáme si šátek, vážu s šátkem v délce 3,7 metru. Tak. Zde máme odměřenou vzdálenost, kterou si položíme na dítě. A vymcneme si ho na záda. Umístíme si dítko tam, kde potřebujeme. Tak. Horní lém si zajistíme pod bradou. Dítko mi zase ručičku. Tak. Spodní lém zakapslujeme. Pozbíráme si krátký cít. Najdíme to krké. A jdeme pod staží. Zahneme si horní plán. Pěkně. Hlídáme si napnuté přes naše prsa. Přes záda dítka vyhupneme za horní lem. Tak. Tahneme. Nabíráme. Tak. Zhruba otaženo máme. Ještě si potáhnutím do L můžeme lépe šátek upravit. Tak. Takže utaženo je. A teď vedeme čat přes nožičku, přes kapsu i pod druhou nožičku, přes nožičku tu druhou. A teď můžeme udělat úzel. Mohl by být i posuvný. Kolem vodícího popruhu uděláme dvě smyčky, ve kterých nám šátek bude pěkně dotahovat. Tak, vladíme si dítko. Tak s uzlem na rameni. Ještě si ukážeme, jak je možno zakončit na candy cane chest belt. Takže nám vznikne takové přetočení na naší hrudi a jeden si provlačíme pod naší ramenem pod tím druhým popruhem. Tak. Opět. Zapustíčkujeme. Jeden. A druhý. Takže máme.